Dobrý den. V Modřanech se staví hodně bytů, ale musíte si na ně ještě počkat. A pokud čekat nechcete, tak mám pro vás jeden vymazlený 2+KK v novostavbě z roku 2017. A je nedaleko odtud. Tak se mnou pojďte podívat. Když se řekne 2KK, většinou si řekneme malý byt. Tak to tady rozhodně neplatí. Kuchyně je nadstandardně velká, se všemi spotřebiči a velmi vkusně vestavěnou vinotékou. Čeká vás tu komfortních 58 metrů čtverečních plochy bytu a k tomu velkorysá 32-metrová terasa v posledním patře s výhledem, který u bytů není až tak obvyklý. Vše tu bylo uděláno pečlivě na míru a na kvalitních materiálech se opravdu nešetřilo. To poznáte na první pohled. Místo pro pračku je určeno v samostatné komoře. Všechna okna mají elektricky ovládané rolety a oba pokoje mají vstup na tu nádhernou velkou terasu s úžasným výhledem. Ráno vyjdete na svou prostornou terasu s ranní kávou a budete relaxovat u úžasného výhledu. Odpoledne se půjdete projít nebo projet nebo si zaběhat do klidného parku. No řekněte, kdy se vám poštěstí ležet ve vaně, v bytě a přitom pozorovat západ slunce přímo z vany. Úžasný relax. Parkování je v Praze velké téma, ale to vás vůbec nemusí trápit, protože k bytu náleží parkovací stání. Ten největší benefit v Modřanech vytvořila sama příroda. Procházky nebo běhání u řeky lemované stromy vás nikdy neomrzí. Modřany patří mezi pražské čtvrti, kde je opravdu živo. Seběhnete k Vltavě na večerní bíč, nebo nazujete brusle, sednete na kolo, anebo si dáte odpolední procházku do Modřanské Rokle. Najdete zde hodně restaurací, renomované školy, kompletní lékařskou péči, úřady a jezdí odtud také přímá tramvaj do centra, která je tam za 20 minut. Byt se prodává z větší části vybavený, takže jenom přijdete a bydlíte. A pokud vás baví design za rozumnou cenu, tak tento byt je pro vás ten pravý. Byt je v osobním vlastnictví a vzhledem k zajímavým měsíčním nákladům se jeví i jako zajímavá investice. Tak si projděte webové stránky a zavolejte mi. Těším se na vás na osobním setkání. Naschledanou.